Čau, vítejte u mého videa a dneska vám chci teda, chci vám natočit moji chatku v Minecraftu a tohle video se jmenuje teda Minecraft Pocket Edition 3, část 3. A já vám ukážu teď chatku, nejdřív takhle statek, takhle, dvě prasata, jedna kráva, takhle tady ten. A mám tady vesničana, pak tady mám truhlu, crafting table, pec, postel, pak tady mám, ježiš, to je jedno, já to pak dostavím, pak tam jsem měl ten obraz, tady mám knížky, tady mám záchod, takhle tady okna a tady mám osvětlení. To by bylo asi všechno, odbírejte, sdílejte, zhlédnujte a tak, takže čau.